Ahoj, tady Petr Ludvík a já vás vítám u možná nejdůležitějšího videa, který jsem kdy natočil. Já se dlouhodobě věnuju popularizaci vědy a pokud si vezmeme současné studie a informace o koronaviru, tak se za mě jedná o nejvážnější věc, kterou jsme aktuálně za náš život zažili. V tomhle videu bych se chtěl zaměřit na to, co my jako jednotlivci můžeme dělat v kontextu prevence a co o tom ví současné vědecké studie. Jedna z nejzajímavějších informací, kterou jsem se já za poslední dobu dozvěděl, je, že Mongolsko, stát hraničící s Čínou, má pouze jeden potvrzený případ koronaviru a je to ještě Francouz, který do Mongolska přicestoval. A to, co v Mongolsku udělali, je, že mají od ledna povinné nošení roušek. A možná vás napadají dva hlavní argumenty k rouškám. Že jste slyšeli to, že úplně tak dobře nefungují a za druhé, že nejsou dostupný. Tak pojďme se podívat na tyto dva argumenty. První argument, že roušky nejsou efektivní. Samozřejmě pro lékaře a nejvíc ohrožené skupiny jsou výrazně efektivnější respirátory, například respirátor N95. A když se podíváme na roušky, tak zjistíte, že roušky chrání také. Existuje studie, která ukazuje, že roušky vás budou chránit před virovou nákazou. Já vám na ní odkaz pod videa, zde najdete graf. Protože viry jsou malé, koronavirus má kolem 120 nanometrů a vy byste si mohli říkat, že látka vás neochrání. Jenomže ten virus se často šíří v kapenkách a právě ta látka vás dokáže před tou kapenkovou nákazou ochránit. Ale co je ještě zásadnější, tak roušky chrání před šířením koronaviru. A spoustu lidí ještě, než se u nich nákaza projeví, tak ji mohou šířit kolem sebe a spoustu nositelů se u nich taky neprojevují vážné příznaky, takže jsou nositelé viru, ale vlastně není to úplně na nich vidět. A právě v těchto případech ty roušky jsou naprosto zásadní k potlačení šíření viru v populaci. Takže rozhodně máme dva typy ochrany. Částečně roušky budou chránit vás, za prvé, a rozhodně budou chránit vaše okolí. Takže máte motivaci jednak sobeckou, ale taky tu nesobeckou. A reálně můžete snížit riziko nákazy třeba svých blízkých nebo obecně lidí v populaci. A teďka druhý argument, že roušky nejsou. Je to pravda, v Česku roušky se nedají sehnat, ale na internetu existuje spoustu návodů na to, jak roušku vyrobit tak, aby částečně fungovala, aby vás částečně chránila. Dávám odkazy pod video. Takže kdykoliv půjdete mezi lidi, ve 100% případů rozhodně doporučuji roušku si vzít a těch roušek mít několik, potom je vyprat, vyvařit a používat je. Takže roušky používat ideálně jednorázově, klidně látkový, klidně své pomocí vyrobený. Rozhodně je to výrazně lepší než nic a rozhodně člověk bude snižovat riziko šíření v populaci. Teďka jenom shrnutí dalších pěti věcí, které třeba já osobně dělám právě proto, abych snížil riziko u sebe. V první řadě dezinfekce. Dezinfikovat si určitě ruce, když člověk jde někde mezi lidi a rozhodně si dezinfikovat neustále mobil, protože mobil je zdrojem ohromného množství právě virů a bakterií. Pokud máte argument, že dezinfekce není dostupná, tak k dezinfikování se dá použít spoustu přípravků. Opět existuje spoustu nápadů, jak dezinfekci vytvořit a myslím si, kdyby nic jiného, tak můžete k dezinfikování používat i na ruce třeba slivovici a tý je na Moravě velký dostatek. Další věc, existuje velmi rozsáhlá metaanalýza, kdy zkoumali to, co dokáže velmi preventivně snížit riziko plicních onemocnění a pneumonie, tak je to echinace. Odkaz na tu metaanalýzu dávám sem, protože ten pokles v tomhle případě na docela velkém vzorku lidí byl okolo 50% a existují tři metaanalýzy o tom, že echinacea funguje z pohledu imunitního systému. Dále třetí věc, z pohledu imunitního systému rozhodně doporučuji každý den si dávat studenou sprchu, nemusí být úplně hnedka ledová, ale postupně se otužovat, protože to je to, co dokáže nakupnout kardiovaskulární systém hned po ránu. A opět existují studie o pozitivním vlivu na naši imunitu. Třetí věc, omezit alkohol a omezit kouření, protože většina úmrtí v Číně byla právě v kontextu plicních onemocnění a skupina, která byla jedna z nejvíc náchylná, byla právě kuřáci. A také více spát právě z důvodu toho, že spánek zlepšuje imunitní systém. A poslední věc, ideálně nechodit mezi lidi a ideálně nenavštěvovat rizikové skupiny. Já mám dědu, který mu letos bude 90 let a bohužel se za ním pravděpodobně následujících několik týdnů nepodívám. A je to dobře, protože je to to, co můžeme udělat pro naše blízké. Takže když to shrnu,
Já bych si přál jeden zásadní cíl. Následujících 14 dní, kdybychom v Česku všichni, 100% z nás, nosilo roušky, tak výrazně zpomalíme šíření koronaviru. Tím pomůžeme nemocnicím. A pokud se podíváte na grafy z ostatních států, třeba z Itálie, tak vidíte, že ten růst je poměrně stabilní. Ale existovaly státy, které ho dokázaly zbrzdit, a já bych si přál, aby právě Česko bylo jeden z těch států, který to dokáže. Bude to potřebovat určitou jednotu, ale já mám krásný příklad, že Čechům se podařilo nějaký sociální vzorec změnit. Vzpomínáte si, kdy byl období, kdy skoro nikdo nesbíral psí hovínka a nyní je sbírají skoro všichni. A taky úplně na začátku byste se dívali divně na člověka, který by sbíral hovínka, když je nikdo nesbíral. To jsou dneska lidé, kteří tu masku nosí. Ale poměrně za krátkou dobu naraz všichni začali sbírat hovínka a začali se divně dívat na ty, co je nesbírají. A právě podobně bych chtěl, aby to bylo s maskama. Takže nedívejte se aktuálně divně na někoho, kdo tu masku má, ale chtěl bych, aby jsme co nejdřív, ideálně ode dneška, všichni masky začali nosit a trochu divně se dívali na ty právě, co ty masky nemají. A taky úplně na začátku, my, co ty masky nosíme, podporujme se, pozdravme se, poděkujme si vzájemně, protože právě tohle je zásadní. Nejít s davem na začátku a díky tomu ten dav inspirovat a být nositeli té změny. Myslím, že krásně to vystihuje citát Edmunda Burkeho. Aby zlo zvítězilo, stačí, když slušní lidé nedělají nic. Aktuálně zlo je koronavirus a my můžeme dělat to, že budeme minimálně nosit ty roušky klidně své pomocí vytvořený. A tak bych vás chtěl vyzvat, najděte odvahu tohle video sdílet a šířit. Vyfoťte sami sebe, jak roušku nosíte, označte hashtag roušky všem. Tak bych chtěl vyzvat všechny influencery, aby šli dobrým příkladem, když mají velký vliv na spoustu lidí. Takže prosím, hashtag roušky všem, vyfoťte se, sdílejte prosím tohle video. A úplně na závěr, já jsem kdysi se zeptal 128 Čechů, jaká je hodnota, kterou měl člověk, který si v životě úplně nejvíc vážili. Od těch lidí jsem dostal asi 600 odpovědí a ty odpovědi jsem dal do jednoho jediného obrázku. Vzniklo z toho tady to. Na prvním místě skončila laskavost. A právě laskavé chování je takové, že člověk nemyslí jenom na sebe a myslí na druhé. Takže nošení roušek aktuálně máte k tomu rozhodně dvě motivace. První, budete částečně chránit sebe, ale ta laskavější a možná důležitější motivace je, že budeme chránit lidi, kteří to potřebují nejvíc. Budeme chránit celou společnost a myslím si, že tohle je přesně ten okamžik, kde bychom se jako Češi měli spojit a kdybychom měli umět spolupracovat. Děkuji vám strašně moc, že jste video sledovali. Prosím, opravdu ho sdílejte a přeju vám, ať se nám společně tuhle situaci podaří překonat ve zdraví a ať to zvládneme co nejlépe a dokážeme také inspirovat třeba i jiné státy.